lidi, tady je, tady jsou zmrzlinky.cz a mám tu... Čau! Čau, já jsem imaginární potvora! A ještě Linda, tady... Tady jsem pan Novák. A ještě Kuba. Blablabla. No a dneska... Jsem pan Novák. Já už vlastně dom, takže co je tího. Počkej. Čau! Kuky! Dobrý den! No víte, on to má trochu opaše, on to má spíš na tamtu stranu, vole. To skončilo? Jo, už jo. Jo, dobrý. Počkej, jako ještě ne, jo. Počkej, já si rukám. Já si prděl. Ne, jako já ti na tebe nebudu ukazovat. A proč ty tam nechceš vidět to obličej? No, já prostě. Už jsme tady zas. A teďka... Jsem tady a já. A já. Tady, počkej, myš na mě. Ne. Čau. Jsem Novák. Já, ty jsi mi to hodil na nohu, tu koloběžku. Jo. A Linda nechce ukázat svůj obličej, a to je úplně jedno. Novák teda, no. Linda, Novák. On je úplně novej, víte, on je úplně z brusu novej. To je rok výroby 2017. Jo, no ty vole. To je rok výroby 2017, 8. listopadu. Ale o čem je to video? O tvojí mámě. Ne, jak děda stvořil moji mámu. Ježiš, to je divný. Ale dej to tam taky, jo. Ale nebude to špatný. No jasný, to tam dám taky. Jo, všichni. Bude prča aspoň. Jo, mý klído. Hej, já to dám dneska, všechno to dám, jo, na YouTube. Jo, počkej, jak se to bude jmenovat? Natáčíš? Jak se jmenuje vlastně váš kanál? Zmrzlinky.cz, ty pído. No a... slova. A potom, když tak, slova, a potom když tak do komentářů mi napište, jak si mám zadat jméno, jo? Takže čus. A čus.